Čágo Bélo, takže zase po roce jdeme navštívit psí hřbitov. Máte ho na loňském videu, můžete si ho vygooglit. Ale kňukněte, máme tady blázince hřbitov, to je ten starý ústavní bohnický hřbitov a má vyvrácenou branku a to znamená, že se tam tajně podíváme, než přijdou policajti a vyhodí nás. Tak jukejte. Takže tahle ta vlastně takovej vypadá to teď jako park, je starý bohnický hřbitov. Bohnický hřbitov byl vlastně postavený a založený, vysvěcený roku 1912. Počkejte, špatně. 12. září 1909, já jsem si to teď vygooglil. A 24. září tu byl vlastně pochovaný první pacient blázince bohnickýho. Byl to nějaký 11-letý chlapec s otokem mozku. No a tady se pohřbívali nejenom blázni, ale vlastně všichni, co měli něco společného s bohnickým hřbitovem. Sestry, zaměstnanci, zahradníci, všichni. A při první světové válce se tu udělal i hromadný hrob italských vojáků, kteří umřeli na epidemii tyfu. Takže je tady někde tyfus schovaný. Jinak, lezl po mně nějaký brouk. Jinak se tu natáčel film Amadeus, jestli jste ho viděli, tak tady jsou nějaký ukázky, já jsem na to nekoukal, takže nevím. Jinak tenhle ten hřbitov patří od roku 2018 městu Praha, který hledá teďko nějaký finance, aby ty opravili ty stromy, který míněj, že spadnou a zdi a tak. A chtějí z toho udělat komentovaný prohlídky, ale když to vidíte sami, tak vlastně tady už vůbec nic není. Nejsou tu žádný náhrobky, nejsou tu žádný hroby. Je to už vlastně, dá se říct, jenom takovej mrtvej park. Takže nic moc zajímavého jsem vám tu neukázal. Myslel jsem, že to bude zajímavější, že uvidíme i nějaký hroby a to, ale vidíte, je to všechno zarostlý, zničený. Když jsme tu byli loni, tak ty vrátka byly zavřený. Oni se totiž tudy dá projít, když se podíváte na druhou stranu. Počkejte, já vám to takhle přitáhnu. Ještě. Vidíte, tam je branka na druhou stranu, takže tam nějaký lidi, kteří tu procházejí do těch jejich zahrádek, tady je zahrádkářská kolonie, tak si to prostě zkrátili, no. Schválně, jestli uvidíme nějakýho ducha, no, až si potom to video pustíme. No, a co teď? Tamhle vidíte moji mamču, ta ještě živá, to není zombík. A jdeme se podívat na ten pietní park Drahaň. Ten jsem vám ukazoval na loňském videu, je to vlastně zvířecí hřbitov. Teď už se do něj nepohřbívá a jestli vás zajímají nějaký ty podrobnosti ohledně něj, tak to víte z loňského videa, nebo si ho vygooglete. Když budete jukat na loňský video, já z toho budu mít dva halíře. Z toho. Tak a my se tam jdeme juknout, já jsem vám natočil o hřbitově, tam jste sice nic moc neviděli, ale je, jdeme na to. Juk. No jo, vidíte, maminka říká, že vás to nebaví poslouchat. A mně přijde, že to zajímavý. Takový něco dozvíte něco zajímavého. Schválně, napište mi do komentářů, jestli vás zajímají takový ty vždycky vychytávky, které u toho vyprávím nebo ne. Když tak to nějak upravíme. Tak, teď vás stopnu a jdeme až dozadu k Sidíkovo hrobu. Pokud vás zajímá prohlídka tohohle hrobu jako celého pietního parku, jukněte na to loňský video. No, tak jsem vám to zapnul, abyste se podívali a nemuseli googlit to loňský video. Tak vidíte, tohle jsou starý zvířecí hrobečky. Tady hodně majitelů už asi umřelo, tak je moc neobhospodařujou, ale některý ještě jsou hezký. My máme tam vzadu, víte, Sidíka a celý je to tam rozpadlý, takže se tam musíme lepidlo a maminka neprojela. Maminka nám uvízla, jupí. Proraž to, musíš raz, dva, tři, boom, jdu jí pomoc. Tak, pokračujem. Vidíte, tady jsou ještě takový hezký hrobečky. My už sem chodíme jenom jednou za rok, takže už to prostě
není takový, já to jsem strašně daleko. My jedeme skoro 2 hodiny MHD a pak ještě hodinu se sem ženeme pěšky, protože... A máma už se zase někde zasekla. Jo, možná jo, já jdu první k Sidíkovi a pak to systematicky nacházíme zpátky. Ukaž, maminka našla nějaký hrob. Jo, to je hrob Lejdinky. No, ten vypadá. Ten teda vypadá, tam už nic není. Ten strom uschnul, upad. To už je úplně zničený. My máme nějaký umělý kytky a takový, ale už to musíme prostě. Udělali jsme to přírodně. Oni ty plůtky a tohle už se zničili. Takže jsme to všechno zrušili, protože opravdu, kdybychom měli auto nebo tak, tak se sem dá dostat, tak to můžeme udržovat a může to být hezký, ale vzhledem k tomu, že už se sem nedostaneme, a ještě máma s tím chodítkem drncá se, tak hold chodíme jenom jednou ročně, tak jsme to udělali takový přírodní, aby to tu bylo vlastně jako park, no. Sidíka máme až úplně vzadu. Ten strom taky uschnul. Oni tu dávali takový blbý tůjky. Takže hold... Ježišmarja, jsme ve špatný řadě asi. Čiče, já jsem se ztratil. Tím, jak to tu zarůstá, tohle to všechno byly vlastně, když to vezmete, miniaturní stromečky, které byly na každém hrobečku stromeček, ale teď to prostě takhle šíleně zarostlo. Už ho vidíme. Už jsme tu... No, jukněte, jak to vypadá příšerně. Musíme to vytrhat, postříkat. Dokonce se nám tu něco rozflákalo. Musíme si díkovi to upravit. Hele, já si vás stopnu. Něco s tím plus minus udělám. Pak vám to ukážu ještě. A půjdeme ven. Tak, jukněte, no. Trošku jsem to upravil, jak to šlo. Dal jsem tam kytičku, větrník. Trochu pokusil jsem se to zalepit, zatím tam necháme tu cedulku. Teda dole ten... Ježiš, plastovou blbost. Aby nám to se podrželo, ale už je to celý zničený, no. Chtělo by to něco novýho. Ale, hele, je to už přírodní takový, necháme to tu. Zase se sem za rok juknem na to. Ach jo, takže tady je Sidík. Tady je můj první pudlíček. Můj první pudlíček, Sidíček. Pak jsme měli akurát Rambíčka, toho mám furt v posteli. Toho víte z našich videí, že máme urničku. Urničku mám v posteli, je to morbidní, ale mám ji tam ve tvaru srdíčka. Ha! Zombík. Jo, ne, to je zase naše máma. Tudy? Jo, projdi to tudy. Já je vezmu dozadu, tam to lidi neviděli. Loni jsem jim ukázal přední část, tak teď jim ukážu zadní část. Ještě to projdu s váma, abyste to viděli, a vrátím se za naší mamčou. Ještě vám ukážu, když už teda jsme se sem dolezli, tak vám to ukážu celý. No, takhle se jukněte. Teď jsme už u zadního plotu. Tady teče voda, kdybyste potřebovali, ale prostě tím, jak už je to spust, jak z toho udělali vlastně jako park, udělali z toho pětní místo parku. Je kopřivy, kopřivy, je, půjde to pálit. No, tady vidíte, že některé hrobečky ještě jdou, z některých se stal park. Kdyby vás zajímalo něco jako podrobnosti o tom parku, tak jukněte na to loňský video. Tam jsem vám ho přesně popsal, kdy se to začalo pohřbívat, kdo tu je, jak to tu je a tak. Normálně si to, myslím, můžete vygooglit podle pietního parku. Hele, dokonce tady jsou jablíčka. Tak jo, hele, to je dneska všechno. Morbidity máme dost. Jukněte se a... Mějte se hezky. Já jdu ještě poopravit ten druhý hrobeček a pak se zase vydáme na 2hodinovou cestu zpátky. Tak jo, papa. Je, zombík! Jo, ne, to je zase naše máma. Už jsme ji dohnali. Tak se mějte pěkně a čus bus.